No, strejko. Velmi zběžně. Resident Evil 5 je pokračování Residenta Evil 4, že jo? Kdo by to byl čekal? Logicky, no. Ale jde o to, že tohle díl, co má koop pro dva hráče, je to míň horor a je to víc akce, je to prakticky nulový horor. Ale ta akční část je dobrá, jde tam o to, že vlastně sbíráš věci a musíš šerovat s parťákem věci a musíš vlastně vyřešit, co se tam děje a porazit samozřejmě na konci final bossa. A já myslím, že za chvilku budeš hnedka vědět, co se děje, necháme proběhnout intro, protože minule jsme ho neviděli. Jsi už tady v lobce? Já už jsem klikl ready a potřebuji tady ready 43, 44. Takže dáme ready a necháme proběhnout asi intro, ne? Mhm. Ano, budeš mít takovou základní ideu, co se děje. Já už jsem i to jitrom viděl, já jsem stejně právě nepochopil, jako kdo je tady ten v tom plášťu. No a všechno nebo... to se všechno revealne během časem. A no idea. Tohle všechno se během hry revealne, Strajku. To všechno budeš na konci hry vědět. A proč tady z něho udělal jakýsi robot, tak si co? Budeš vědět na konci hry všechno. To je. Ti přeci nemůžou všechno vyzradit, Strajku, takhle na začátku. Teď nevím, jestli je to jako ocel, nebo jestli to je něco živýho, nebo jako co to je? Je to živý. Já jakože je to nějaký železo. Je to živý, je to virus. Pokud jsi to intro viděl? Tohle jsi ještě viděl? A to už jsem neviděl. Tady tu poušť. Afrika, no. Should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism countries, shifting the balance of power throughout the region. Jasně, no, tak to je takový globální Residentovi, no, známá věc. Máš to v CZ? Ne, já nevím, mě to nedalo nabídku CZ, takže... To je v Launcheru, to není ve hře, to je v Launcheru. Tak já si zvolím příští game, příští to... Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Ale já už mě rozumím, takže už to není až tak špatně, jak to bývávalo. Jo, tak ona to taky není nějak složitá angličtina, že jo? My name is Sheva Alamar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American. BSAA or not, that's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. Partner. You okay? Yeah, sorry. No a Jill, nevím třeba, kdo je tady z toho spotu. Jeho, minulej parťák, parťáčka. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. Která zahynula? To taky ještě uvidíš, tam budou flashbacky. More and more I find myself wondering no. If it's all worth fighting for. Maybe one day I'll find out. Nečekej o to horor, jo? Já vím, že Resident Evil býval horor, ale nečekej o to horor, prosím tě. Čekej jenom akce. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. Tak. Loading. První kapitola strajku. Kontrolní stanoviště. Program Resident Evil 5 přestal pracovat. Ukončit, to bylo rychle. Dobrý, no. Tak zkusíme znovu nakládat DirectX 9, no. Chris here.
Nelíbí se mně F12, tak dobrý. Co se ti nelíbí? A to okýnko s týmu dole. Jo, jo, s tím CDkem, ne? Jo. Tak, tady máš takový prol, koukni se napravo. Hele, hele. A, už ne, tam tahali chlapíka pryč. To bych řekl, že ano, to je Afrika. Tady ten, co po nás čumí, je taky velmi příjemný. Tak oni po nás čumí všichni, že jo, protože jsme taková nezvyklá dvojce. A hele, tam vraždí někoho v pytli. Úžasně. Krásný sousedství, co? Už ho dovraždili. Teďka teďka se dívají na nás. Moc jim nelíbíme. A hezky poklepává parko, takže asi má... takže asi jít dál a nevšímat se jich. Nějaký problém, no. Já myslím, že ten problém jsme my, Strajku. Nekrš si ještě, jo? Video nevím, že to spadlo, já nevím. Je video. Funguješ? Jo, jo. Máš ukázku, jo? Jo, mám ukázku, že to naběhlo, jo. Já jsem řekl, že to crashlo. Nestraš. Protože to vzal kontrolu nad postavou, teďka black screen, říkám, what the fuck, jako. A pak se rozjela ukázka opožděně. Teď tím, že máš pomalý počítač, Strajku. No samozřejmě. A najednou nikde nikdo? To vypadá slibně, co? A musíme tady... Víte, protože jste před chvíli byli, ty retardi. Musíme tady do hřeznictví. Už tě to nechá sprintovat? Jo, shiftem. Už nechá sprintovat, jo. Takže už nemusíme jít pomalu jako retardi. Ale jste jim takový divnej third person. Ono to bude lepší, až dostaneš zbraně, tak se to bude ovládat o něco líp. Ono to je teďka takový cinematický mod. Kam jsi utek? Do hřeznictví. Tady musíš, musíš bočním vchodem. Zkus otevřít dveře a zmáčí to F-ko dvakrát za sebou rychle. Potom ty dveře otevřeš takhle zrychleně. No. Tak, tady je náš, to je náš informátor. Arabáč a ten se mi vypadá moc příjemně. You're both here. Come. To bude jako každý 3 sekundy loading, jo? Konzolovka. Maybe because of the new government, the people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans. Ale Shiva není Američanka, nebo jo? Jo, bude. Jacqueline. Weapons, Strajku. Tak už bývá. Grab your weapons. Shiva, Chris. Pickup. Máš beretku. Proč to nemůžu vzít tu vestu, nebo co to je? Ono ti to... Já nevím, hele, dobrá otázka. Když jdeš teďka Ečko, tak se ti otevře inventář. No, vidím tam zbraň zase ti náboje. Když jdeš Xko, tak to otevře vedle toho i můj inventář a můžeš vidět, co mám já. Tu zbraň si můžeš táhnout tím normálně libovolně přesovat, kam ji chceš mít. A když na ní klikneš, tak můžeš dát vybavit. Tím ji vezmeš do ruky. Tak vypadá to stejně, přitom, že jsem dal češtinu, tak mám to stejně anglicky, takže dobrý. Taky to funguje, že můžeš ty zbraně volit číslama. A je to jakoby po řádkách. 1, 2, 3, druhý řádek je 4, 5, 6, třetí řádek je 7, 8, 9. Destination coordinates? Town square's up ahead. Go through there. Alpha team's waiting at the deal location. Good. What do you know about Ouroboros? Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project. Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's our only lead. Musíme najít Irvinga, Strajku. And be careful out there. Tak, máš další checkpoint, protože jich nebylo dost. Zbraň. Nemůžeš. Tak, teďka Strajku. Jedna taková feature na téhle hře je, že nemůžeš chodit a střílet zároveň. To je pičovina, troky. Není to tak strašně, jak si myslíš, ale není to ideální. Když podržíš mezerník, jsou tím melee útoky. To je, když chceš šetřit munici. A pojď prosím tě za mnou. Takhle vypadají bedny s věcma.
ty je musíš nějak rozbít, takže nejlíp nožem. A tady jsou peníze, za které si budeme nakupovat výbavu. Peníze jsou sdílený nebo ne? Peníze jsou sdílený, ale všechno ostatní není. Stejně tak v barelech je výbava. Šipkama jsou nějaký tyhle akce, ale to k ničemu není. To asi jenom když hraješ s někým, s kým nehraješ přes mikrofon. Tak a zatím ještě klid. Už by měla být kamera o něco lepší. No, zdá se, musím... Je to trošku oddálená, no. Nemůžu jít třeba pravej pohled víno zprava, ale zleva tu postavu? Ne, protože já ji mám nalevo a ty máš napravo. Ono to je takhle udělané, že každá postava to má jinak. Ježiško, to je... Což nedává smysl. Ono ti to potom v šestce nechali už přihazovat, jak se ti zlíbilo. Protože si uvědomili, že to takhle není moc dobrý. Tak tady je další výbava nějaká. Hele, strojku, bylinky nás léčej. Ale taky jdou kombinovat s ostatníma bylinkama, abys mohl ten jejich účinek zlepšit ještě. Hele, writing is erratic. Takže i texty nějaké tady jsou načtení. Mm-hmm, no, nějaký takový postranní dokumenty. Tohle bylinka, bylinky tě healujou. Nepotřebuji ho, nebo potřebuju? Oni můžeš jít do inventáře na potom. Vidíš, teď mám v ruce. A můžeš je kombinovat. A můžeš je kombinovat se zelenýma a potom tam jsou červený. K tomu se všemu ještě dostaneme. No, ty zkoumali potvoru. Ale tady je další bylinka. Já ti je dám a ty se zkusíš zkombinovat, jo? Běž do inventáře a přetáhni tu jednu bylinku na tu druhou. A teď, toho jedna. A teďka máš jednu lepší, no. Mhm. Ježko, no. To bude dobrý, strajko, neboj. Some fucking voice. Mhm, někde někoho vraždí. Again. Ale, strajko, tady jsou rajčata za 45 korun podle cedule. To je celkem drahý to rajče, jako. Jsem si jistý, že v Africe používají české koruny. Ani zamíření nemůžeš chodit, no to je celkem špatně jako. Tohle jsou akce, které vyžadují oba hráče. Měl bys tam mít, že mají smáčnout Včko, no. Tak to je, aby jeden nerašoval, tak vždycky jsou takhle překážky, které musí otevřít oba. No to je jak breaching dooru v tom Včku. Přesně. Už bych dávno střílel. Přesně. Jako necháš si vody, tady jakýsi sosi jako... Ale tak strajku musí to být přeci dramatický, ne? Ne, úplně OK, jako. Zeptej se ho, jako. Je mu úplně fajnou věc, co? Přesně. Je úplně věc, jak je OK. Líp by mu být už nemohlo. No, we have to kill this, I do believe. Mhm, tady máš prvního svýho zembrda. Nevím, jestli chceme konzervovat ammo, nebo jestli budeš hnedka střílet. Jo, to je ono. Tak, já mu můžu dát ještě kombo. A teď ho můžeme ještě dorazit, když je na zemi. Tak, fajn. Děláme dobře, že jsme zatím nevystřelili. Tak, to jako... Seriózně. Speciální agentka. Není moc speciální, koukám. No, přesně. Tady, hele, pojď, vem si ammo. Pět nábojů, to není teda moc. A všechno zabírá místo v inventáři, jo? Takže i to ammo. Úplně všechno zabírá místo, kromě peněz. Vidíš to tam, jo? Se divím, že se nepořezali teda. To je jako... A
a utíkáme, jo? Tady nebojuj, protože to není bitva, kterou můžeme mi vyhrát. Otoč se, Strajku! A utíkej. A pojď tady dovnitř. Ale tady je zrovna červená bylinka. Ty můžeš taky kombinovat. Hej, vezmu. Oni na nás... Neprobijou se. Ne. A vezmu granát, jo? Jeden se tady válel. Dva lidi by to mohli vykopnout. Takže to je zase ta akce pro dva hráče. Hele, malinká sekírka, Strajku. To by se ani nezvedla, ale OK. Já si vezmu tu druhou munici, jo, tady. Hele, tady už bylo 10 dokonce. Ještě tady jsou barely. Vzadu je munice, tak tu si vem. Jo, super. Já vím, že říkat ty item, právě nepoznám ty krabice a lol, takže... No, ono to je potom odlišení. Poznávat ty, jako. Ono to je odlišení. Červená je munice, modrý jsou peníze a zelený jsou, myslím, bylinky. Ale tady visí chlapík. Ty to napravdu OK, jako. Aha, že jo. No, never mind. Nebudeš už víc trápit, jo? Ne, jo, jo, jo. It have no sense, nebo what the fuck, jako, whatever. Jsou tady krysy. Ty jsou všude, by the way. Jinak by to bylo potřebovat F-ko, jo. Spíš by to bylo divnější, kdyby tady ty krysy nebyly. Já si vezmu jednu krabičku, ty jsem tu druhou. To je ultra sharing, jo. Aha. No, je to tady taky o tom, že shareješ equipment. Tak, dobře. Já teda nevím, jestli stíháš číst ty texty na tom loading, ale já ne. Čtu, takže jako. Já myslím, že to není počítaný tady s loading timama našich PCček. Radši bylina, tak já ji vezmu, vem si to ammo. Fajn. A teďka, tady bude taková vtipná část. No, musím mám rád vtipný části. Jo, ještě jedna věc. Tahle hra... Berty, pane bože, jde Berta s 10 nábojem, a kdo to kdy vymyslel? To je proto, že si ji můžeš upgradeovat. Tahle hra má několik typů zbraní. A my se musíme rozdělit, aby jsme si nemuseli šerovat potom ammo. Takže vadilo by ti, kdybych já měl brokovnice, pistole, magnumy, a ty jsi měl SMGčka, odstřelovačky a heavy? Protože že jo, nedává smysl, aby jsme všichni měli jednu zbraň od všeho a museli si šervat vždycky munice. Nám zabili informátora, Strajku. Ten tým just looked? The fuck? Ale víc, že ti jsou infikovaní jaci, nebo nějací... Jsou no. A? Teďka máme problém. A tady ten je taky, nebo ten není? Je no, určitě je. No i když nevidíš mu do očí, no, tak já nevím popravdě. Je možný, že není. Já nevím. Tak už musím nebudeš bojovat, ne? Teďka. Jako. Běž za tu druhou skříň, jak tam je u toho druhého okna, a zatlačí před dveře. Jaká druhá skříň? Tady. No a běž z té druhé strany a zatlačí před dveře. Aha, ne jump out! Jump out ne, Strajku! Zpátky jump in. Jseš vevnitř? Už. Tady je granát, tak se ho když tak vem. A teďka. To ty dveře jako. Zkus plejtvat co nejméně munice. Vem si tady granát. No granáty si vezme ty, já budu střílet. Srvá, tak, dělá. Dobře, tak se pojď sem pro munice. Každý si vezmeme jednu krabičku. Fajn. A už se probourali. Pokud můžeš, využívej co nejvíc nůž. Tady to je totiž jenom survival o tom, tady musíš jenom vydržet určitý množství času.
Tady jich totiž bude tak strašně moc, že tady to jen tak nevyštíš. Už proborávají druhý dveře, já dokním, jo? Můžeme se nějak kontrolovat navzájem, nebo ne? Co? Můžeme se friendly fireovat, nebo ne? Ne. Au. Granát házím. Super, lezou další oknem. My už nemáme zeď, co? Nemáme zeď, já nemám život. Já ti vylečím. Kurva, já jsem uzdravil jenom sám sebe, já jsem se překlil. No, já taky nemám moc životy teda. Tak, tady máš healthy, dobrý. Aspoň něco málo. Děkuji. Tak, za chvilku nám... Au. Můžeme zabít jeden headshot. Já jsem dead. A, they break free, what the fuck? Kurva. What the fuck, guys? Teď máme problém. Uteč z té hordy. Uteč dopředu. Zmáčni dvojku a vytáhni bylinu a zmáčni F-ko. Dobrý, a pojď sem. Teď probourali bránu, teďka můžeme na větší prostor. Uteč do toho velkého areálu. To je ono. Pojď sem, pojď dopředu. A něco si tady musíme vzít, něco bez čeho se neobejdeme. Jsi za mnou? Jo, jsem za tím. Otevři si ten kufr a vem si to. Jak se to bere? Teďkem. Teďka tady je ten velký bastard, nenech se jim trefit, prosím tě. Můžu ho zabít? Můžeš ho zabít, ale bude potřeba strašná spousta munice. Mám mě. Pojď, otoč se a uteč dozadu. Mám bylinku, takže tě budu moc vylečit. Potřebuji help strajku, děkuji. AB, lol. Dají to den, no to nebude moc. Tak a teďka uteč. Hlavně se nenech trefit tím velkým bastardem. A pojď za mnou, pojď zase zpátky jakoby k té bráně, kde jsme byli. Tak a tady vylez nahoru. Po žebříku, vidíš mě? Jo. A stačí kryt žebřík? Mhm. Prozatím. Oni to budou obcházet, ale prozatím jo. Už chodí různě. Mhm. Kos. Tak, teďka už byla ta hláška, to znamená, že jsme v cca polovině. To je špatný jako. Je tady nahoře, vylez tady. Vylez ještě opatrovejš. Tak, pojď, obejdi to tady po můstku. Po tom skluzu. Do prdele, no já mám problém. Díky. Teďka já potřebuji. Poběž dopředu. Nevím, jestli mám kontrolu. Ježiško, to je fyzicky zabitelný. Je, já nevím, proč ti dali takovouhle sekci hnedka na začátek, ale je to jedna z nejhorších v celé hře. A potom už to bude relativně klidný. Ta kamera, ježiško, to já se s tou kamerou asi nevyrovnám. Měli bychom to taky trochu pročistit, no. Pojď tady nahoru. Jde zase ten velký bastard. Už nenabij tady on. Spot beach. Tak, přeskoč na druhou stranu ke mně. Jump? Space? Přeskoč, no. F-kem. Jo, ale to different. Já jsem ti to bylinu dal, já jsem tě chtěl vylečit, kruci. Zmáčím čtyřku a vyleč nás. Heal partner. Díky. No help. Ježiško, to já potřeboval ten nějaký lepší tutoriál asi. Ono... Nebo nemůžu takový rychlý začátek. Jo no, je to prostě moc rychlá sekce na začátek, já to taky vždycky říkám, když jsem tady. Já budu střílet, sorry, já budu normálně střílet. Střílej, máš bylinu, takže zase čtyřka a vyleč nás. Hlavně sebe teda, no, díky. Blbě, no. Už tam bude za chviličku, takže... Empty, necvičuju k jedničku. Cvičuj na Bertu, no. Jako samozřejmě, survival vždycky má větší prioritu než, než munice, jo.
Daj, pok sakra. Ale mě musíme dávat pozor, aby jsem nebyl ten velký bastard. Je tady! Je tady! Ne, není. To se mi zdálo, no. Dobrý. Jak se dá? Jak mailej, můžeš jo? Mailej mezerníkem. Aaaa, je tady bylina, já ji beru. Bič, jo, léčím, jo. Já jsem ti to zase dal! Já mačka furt je špatný tlačítka, strojku čtyřka vylečit nás. Hlavně sebe teda. Máme to ale. Máme to. Toto je teda náhodno, ale první místo zrovna jako. Toto to je no. Vlastně tak kvítnu, potom to bych normálně kvítnul, tady potom to. Já to taky furt říkám, když to hrajeme. Tohle to prostě, já si myslím, že dali moc těžkou věc hnedka takhle do začátku. A to je víc než s tou kamerou, kde si v prdeli jako úplně. No to je ono, no, nejseš na to hru zvyklý a dají ti právě tady obrovský survival, no. To má být trošku jinak, ale to má být třeba tejkovat jednoho po jednom a nějakou lepší sekci dát jako. Souhlasím, že tohle asi není vrchol game designu, no. Achievement, jo, úžasný. Uh-huh. Ale máš dokonce lepší přesnost než já, o 10%. Tak já jsem střílel jenom na hlavu, já jsem vůbec nestřílel jinam. Pokud to bylo možný. Zabil se ho jednou nepřítele míň. Ale máme stejný rating, Esko. Stejný body, no. Esko je nejlepší.